Teď už ale soustředíme pozornost na jízdu číslo 9, ve které se představuje Martina Sáblíková, mistrně světa ve víceboji z let 2009 i 2010, která tady v Calgary tedy bude bojovat o dovršení zlatého hat-triku na světovém šampionátu, což se zatím v historii podařilo pouze 5 závodnicím. Proti ní Stefanie Beckertová zažívá takovou trošku zvláštní sezónu po loňských olympijských hrách, kde zajela skvěle a získá tam za Sáblíkovou stříbro jak na 3 kilometrech, tak na 5 kilometrech, tak velmi dobře vstoupila i do této sezóny. Pak jí trochu přibrzdilo zranění, kvůli kterému vynechala mistrovství Evropy v Kolalbu. Spíš si myslím, že se šetřila, aby si to své zranění nějak zvlášť nezhoršila, protože vrcholem sezóny pro ní rozhodně bude světový šampionát doma v Inslu. No a teď tedy souboj dvou vlastně nejlepších závodnic na dlouhých tratích v posledních 2 sezónách. Ten startovací mezičas na první 200 není zase tak moc vypovídající. Sáblíková 20:19, ale je to až 7. nejrychlejší čas. Ovšem samozřejmě všichni víte, že Sáblíková rozjíždí rozvážně tyhle ty své závody na dlouhých tratích a že umí potom to tempo nejen třeba udržet, ale ještě v posledních fázi vystupňovat. A teď už 50:51 a je velmi nejrychlejší čas na 600 metrech. Což je velmi solidně rozjetou pro Martinu a pokud to Martina bude držet, což doufáme, že ano, tak to bude naprosto vynikající. Připomínám, že osobní rekord Martiny Sáblíkové, který zajela tady v Calgary v roce 2007, je 3 minuty 55 vteřin a 83 setin. Je to druhý nejlepší čas všech dob. A podle slov Petra Nováka, Martina Sáblíková se v současné době svojí formou blíží té své nejlepší formě, kterou měla právě v tom roce 2007. Takže uvidíme, jestli se to projeví i na tom výsledném času. Zatím Sáblíková má poměrně výrazný náskok na Němku. Podívejte se, kolik Stefanie Beckertová ztrácí. 1400 metrů, mezičas minuta 51:36, je jenom o 15 setin vteřiny horší než při tom nejlepším času, který Sáblíková tady v Calgary zajela. Takže se potvrzují slova, že by Sáblíková mohla útočit na tenhle ten svůj nejlepší čas. Pro mě je překvapením také ale to, že Beckertová hodně ztrácí. V letošním roce ve světovém poháru Beckertová Sáblíkovou dokázala jednou porazit. 2:21:99, tak Sáblíková jede opravdu skvěle. Teď už je pod tím svým mezičasem při svém rekordním závodu. A myslím, že se můžeme od české závodnice dočkat velkých věcí. 2200 metrů, 2 kola do cíle Martina Sáblíková, 2:52:74. Martina Sáblíková jede na osobní rekord. Ten světový v podání Cindy Klasenové je ještě o 2,5 vteřiny lepší. Martina Sáblíková drží zatím skvěle ta kola. Teď hlavně samozřejmě dávat pozor na techniku, aby tam nedošlo k přejetí té dráhy. Kolo do cíle. 3:23:77. Martina Sáblíková jede na čas pod 3:55. 31 vteřin poslední kolo. Samozřejmě při té skvělé formě Sáblíkové asi zapadá, že Beckertová také nejde tak úplně nejhůř, ale na Sáblíkovou to ani zdaleka nestačí. Poslední rovinka pro Sáblíkovou. 3:55 je její osobní rekord, 3:53 je světový rekord. Ten nepřekoná, ale osobní rekord padl! Osobní rekord Martiny Sáblíkové padl 3 minuty 55 vteřin a 54 setiny vteřiny. Sáblíková tak
překonala svůj více než 3 roky starý nejlepší výkon tady z dráhy z Calgary o 29 setin vteřiny a dostává se samozřejmě na první místo v závodě na 3000 metrů.